cestu, tak se živili hraním a zpíváním, dokonce princezna někde i tancovala, ale přišli do jedné země, kde zrovna byla velká soutěž na hru na kytaru a zpěv. Ta země se jmenovala Španělsko. A náš chlapec se přihlásil do této soutěže. A vy sami poznáte, jestli vyhrál. Tady je písnička Bomba.